Čahoj, čazdar a nazdar u dalšího pokračování gameplay ze hry SnowRunner v podání Nebuď Lempl. Pokud ještě nemáš odběr, tak ho tam hoď hnedka pod videem. Lajky samozřejmě mi udělají obrovskou radost. My tady dneska máme naleziště ropy. Uhni. Naleziště ropy s tím, že se Lemplovi zase nechce jezdit dvakrát, že jo? Nevím, jak tohle to úplně dobře dopadne, protože ten terén, který nás tam čeká, není minimálně na tom začátku úplně jako easy. Jo, teď jsem viděl, jak naberu normálně ten betonový sloup tam, teda sloup. Ten betonový, no jak bych to řekl, to svodidlo. Hele, přesunem se teda vedle. Já doufám, že mi nespadne ten náklad. Že mi tam, jo, dobrý, super. A tadyhle nezapomeneme dotankovat. Pokud možno všechno doplná. Takže dotankovat. Tak, tady bychom měli naložit vrtnou soupravu, že teď právě začne ta sranda. Tak, vrtná souprava, dáme si ji na vlek. Tak, barána jak zdila. No, a teď tohle z toho budeme muset doručit. Jenže, já úplně popravdě upřímně nevím úplně kudy pojedem. Jelikož a protože bychom mohli jet buď to tudy anebo tudy. Jenomže mi se tady přes ty močály úplně nechce, že jo? Protože tam se mi posledně kousal ten vlek. Takže si to zatím označíme sem. Uvidíme, jak to auto pojede nebo nepojede, jak se to bude chovat. V každém případě já potřebuji prostě ty dvoje malý roury mít jako na sobě, že jo? Tahat za sebou vlek jako navijákem není úplně ideální stav. A je to docela i jako chvílema voser. Teď to vypadá, že mi tohle z toho jenomáje spadne. Hezky, se to houpe. Hele, normálně blbý šutry. Já jsem si totiž vzal originál vlek, jo. Tentokrát jsem se teda vyhnul těm modovaným, abych náhodou někde jako nezakufroval. Ty krásně to tady přetlačuje. Dobře, OK. Nevadí. Bandita, asi sami všichni víte, kdo mě sledujete delší dobu, že není úplně moje oblíbené auto. Ale já bych potřeboval nějakou slušnou fotku udělat. Tak, já si myslím, že by mohla být takhle třeba. Co myslíte? Normálně tam takhle střelím, šup. A můžeme vyrazit. Tady bude ohromná sranda. Jako už vidím, jak se mi s tím vlekem tady chce nahoru. Počkej, já tam zkusím dát jako má háčko. By to jako moc neřadilo a jelo to pokud možno. Oj! No, to je klasika, no má na Lempla, že jo, jako vždycky. Protože tady, kdyby jsme jako po cestě nic nerozbili a nepřevrátili, tak by to úplně nebylo ono, že jo. Tak, hele, já si tady dám Elko. Protože já tady budu potřebovat nějak jako tam najet rozumně, jo. Tak, žádný moc velký prudký pohyby, ale už to vidím, jak se to převrací, jo, jako. Tak, hele, blátičko, OK. Třeba by to bylo furt. Yes, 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 yes. Hele, šutr sem, šutr tam. Se mi tam seklo, ne? Jo, to jedno kolo je tam zaseknutý. Ale jako furt jedem. Takže jako dobrý. Ne, tak už nejedem. OK. OK. Pomůžem si. Tak, naviják. OK, OK. Tak. Ne. Jo, tak jo nebo ne? Jo, to už vypadá dobře tohle. Ale tady máme nějaký šutry. Já se úplně na ty šutry nechce najíždět, jako. Tak potřeba jako spíš mimo ty šutry, jo. Takže já si je spíš takhle jako rozházím. Tak. Teďka hlavně, aby to přeskákal ten vlek. Tak, já tady začnu hnedka najíždět na ten beton. Tak. Dobrý. Yes.
se tady docela jako podává, no. Jo, tohle vypadá dobře. A mě nejhorší je, že součást tohohle z toho úkolu je ještě jako převoz takovýho jako velkýho nesmyslu, jo. To jsme asi viděli jako v předchozích dílech. My prostě povezeme takovou jakoby cívku. Úplně nevím, jak to dáme. A ani nevím, kudy to povezu, jo. Tak se to rozkákalo. Ale já bych možná to zkusil vzít tím spodem, přes ty bažiny, aby jsme věděli, jestli by se tam dalo projet tím návěsem. Protože pokud tam neprojedu tímhletím, tak tam neprojedu už ani tím návěsem. A já nevím úplně, jestli tím návěsem chci tamhle do toho kopce nahoru, že jo. Zde mi to nepřijde úplně dvakrát komfortní. A přijde mi to jako zbytečně fakt daleko, jo. Takže já to tady vezmu normálně vlevo. Ale zkusíme to. Prostě to normálně zkusíme. Ono to nějak dopadne, jo. Tak. Tohle je docela v pohodě, tady. Horší to pak bude z toho kopce dolů. Tam jako vnímám, že by mohl být možná i problém. Tak, škrábej se. Tě, ona ta cesta jako s tím vlekem není úplně zrovna jako dvakrát komfortní. Jo, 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 jsme se sekli. OK. Ne. Vypadá to, že to vytáhnu. Ne. Tak nevytáhnu. Ale já bych to možná vzal takhle tady z boku, jako. Tak. Dobrý. Pomůžem si ještě kousek. Tak, dobrý. Oši, ale jako tady jako spadne jeden kamínek jako pod kolo a už nejedeme, jo. To se mi úplně nelíbí. A nevidím tohle to jako zrovna dvakrát dobrý. No uvidíme, no. Já ten vlek se ale strašně boří do toho bahna. To vidím fakt jako blbě. A tady si musím dávat trošku pozor. Tady jsme posledně rozbili hned kolo. Tak. OK. Hlavně nepřevrátit ten přívěs, i když jako jsme v pohodě, že jo, tak máme ruku. Takže to si ještě tak pomůžem. A mě jde hlavně o ty kameny tady. Popravdě, abych tu cívku do prčic, teď jsem se o tom bavil před chvílí. A na tak blbým místě. Už to začíná. Tak, zpátečka. Ty kráso, hele, tady musí být nějaký dobrý shit, jako. Rychle opravit, palivová nádrž. Podvozek. A ještě potřebuji kolo. Tak náhradní kolo úplně nemáme, jako. Máme ještě jedno. Hele, tohle se mi úplně nelíbí, jako. Viděli jste to sami, že tady to jako nebude úplně optimální. Takže aktivovat kotvu. Myslím si, že tohleto místo není úplně dobře. A budu klidně i rád, když mi napíšete nějaký váš názor, pokud jste tady už jako jeli. Tak. A to tam jenom takhle překlopím. Yes. Tak. Já potřebuji zase ty malý roury. Jako podle mýho opravdu tato cesta není úplně, úplně ideální. Jo. Krása, co zase dělá ta ruka? Můžete mi to vysvětlit? Já bych asi potřeba možná tohle to posunout na kousek. Tak. Yes.
Si toho potřebuji pustit. OK. Aktivovat kotvu. Začíná se nám trošku lehce stmívat. Já si myslím, že ty roury úplně nemám dobře přidělaný. A mě musím teďka vzít ten návěs nějak, že? Ten přívěs teda. To není úplně dobře tohle. Asi tam radši dám to elko. Abych fakt jako tady popojížděl po kouskách, hele, už vidím ten shooter pod kolama. Ten jako není úplně ideální. Tak, teďka zpátečka. Teď dozadu. Tak. Máme připojit ten přívěs, že jo. Připojit, moc daleko. Tak, teď to snad vyjde už. Yes. Hele, já vám přehodím čas. Ať něco vidíte, ať tady není jenom tma. Jo, ještě bych to mohl jako... odmítnout, aha. Tak moment, já mám ještě trošku jiný problém. To je prostě taková nevýhoda, no. Tohle z toho, když to dám tady takhle ke straně, tak už by to možná mělo jít. Tak. Jdem zabalit náklad. Si to vrátím zpátky. Ještě si to musím přizvednout. Je to trošku náročnější, no, přiznám. Přiznám se. Je to jako úplně sranda není. Tak. Hlavně když to auto je ještě k tomu jako nakloněný, tak se to hrozně blbě nakládá. Tak, ukaž mi, jak to bude vycházet. Potřebuji to ještě trošku k sobě. Trošku to narovnat. Tak. A teď dolů. Yes. Teďka dolů. Tak. Přesně takhle jsem to potřeboval. Tak, přivázaný to máme. Jo, ještě uklidit kotvu. Tak a můžeme pokračovat. Začíná mě děsit lehce to palivo. Ale tady nebudu moc mluvit úplně, takže tady se budu jako soustředit na to, abych to projel, jo. Tady možná jako pomalej znamená lépe. Jeden přívěs už tady zůstal, ten už tady asi, ten tady bude do konce hry. Ten se prostě odsud nedal odvíst. Takže já to zkusím tady s tím znova. A uvidíme, jestli tady zase něco rozbijeme. Nebo jestli se tady někde zasekneme, nebo jestli to udělá něco jako úplně nečekaného. Ale ten je tam jako hustej, no. Ten se tam úplně boří v tom bahně. To už vidím teďka. Jo, koukám, že tady jsem to teda jako hodně rozjezdil. A přemýšlím, jestli náhodou není cesta tady doprava, spíš jako nějaká lepší. Takže my jsme jeli tady vlevo. Já si myslím, že tady už bych mohl někde přibrzdit, možná. Hele, tadyhle možná jako jestli by nebyla lepší cesta, no. Si neumím úplně představit, kudy bych tam jel. Můžeme to možná zkusit, no. Jestli by to tam nebylo lepší. Hele, co se může stát, jo? Tak maximálně zůstanu viset někde v bahně. Jo. Tak jakmile tam dám automatiku, tak jsem skončil. A potřebuji ještě dotankovat, ale... si myslím, že je úplně dobrý. Tak.
Rovnou si pomůžem i s navijákem. Ať tady nezůstáváme zbytečně viset skrz palivo. A budeme se snažit držet nějakých jako stromů. Tak. Tady se úplně nemám čeho chytit, no. Ale tady to vypadá, že by mohla být taky jako nějaká cesta. Ale pojedem lehce krokem. Tak, tady se budu držet vlevo. Ani bachaj to tady někde nehoupne. Ale už se jako bořím. Lehce. Ale furt jedu. Takže dokud jedu, tak je to dobrý. Jenom tady koukám, jestli vlevo není cesta, ale tady vypadá taky, že by mohla být cesta tady vlevo. Ale ono to vypadá, že je cesta jak tady vlevo, tak je cesta tady i rovně. Tady vlevo jsou normálně klacky vidět. A tady rovně je vyjetá cesta. Takže já si tady trošku pomůžu. Jsme to trošku aspoň lehce urychlili. Protože jak všichni víte, tak tady se prostě gameplay natáčí jakože opravdu gameplay. Tak jak by měl být. Vezmeme další strom. Yes. Tohle vypadá dobře. Tak. No a potřebuji se začít dostávat. Tady se mi to úplně nelíbí, ty klacky. No, tady to nevypadá moc dobře. Ale jako dá se. Dá se. Už stojím. Co tady bylo za ty klacky? Protože tady se docela často stává, že klacky se pak jako zapíchnou pod auto nebo pod vlek. A jako nejedeš nikam, že jo? To je jako běžný stav. A tady to, já chci rovně. A tamhle potom vlevo. Možná mohlo i vyjít. Možná. Palivo zatím máme. Ale myslím si, že tady bychom jako mohli protáhnout tu cívku. Co myslíte? Napište mi to do komentáře. Jestli tady tudy vezmeme tu cívku. Tyhle močály jsou jako fakt masakr. Ani nevím, jaký auto na to ještě nasadím. Až potáhnem tu cívku. A tady si prostě musíš pomáhat navijákem, no. A to nějak jako úplně nevidím. To má je trhat stromy a tak. Yes, jako ono to jede. Jede to, ale hrozně pomalu, no. Tady z toho mám pocit, že bude nějaký zásek ještě na konci. Jak potřeba dáme ten strom vzadu. Jak si pomohl. Ten mi to tahá na ten strom a to já nechci. Tak. Jsou spíš tady tím směrem. Tak, dobrý. To vypadá docela dobře. Tady začíná mít lehce obavy. Že se nebude ani čeho chytit. Ne, hele je. Je se čeho chytit. No, ale je nám to úplně k ničemu. Protože jsme se tam zasekli.
Já budu muset spíš jako tahat za ten přívěs. Jo, utrhneme stromy, přes který to nepůjde, tak v pohodě. Tak, musí s tím jít nějak hnout. Jo, že tady hlance je prostě bordel, no, hele, tak, ne! Zapomeň, hochu. Zapomeň. Tak, dobrý. Se to tak nějak narovnalo. A mám takový pocit, že se tam zasekne ještě jedno. Jsem to měl spíš vzít jako zprava. Kolem toho stromu. A to mě nenapadlo, že mě tam zasekne takovýhle... takovýhle nesmysl, hele. Já to nemám úplně dobrý pocit. Tak, dobrý. Yes. To jsme přeskočili. Tak si potřeba trošku pomoct, ale. Přijde mi, že jdem hrozně pomalu. Ale pořád lepší pomalu, než vůbec. Tak, ještě jedno bahínko. No, to je o ničem, no. Jak nejedu na to L-ko, tak to nemá vůbec význam. Já mám pocit, že to jako každou chvíli přestane jet. Ale nejhorší na tom je, že ono to jako jede a pak z ničeho nic je schopný mě to i převrátit, jo. Což mi vadí úplně nejvíc. Tak. Pacha, tady jsou nějaký šutry. Mně ten vlek tady nezůstane na tom vysat. Tak. Já jsem měl pocit, že mě to tady převrátí. Ani bych se nedivil, jako. No, a tady máme už cíl teda, jo. To je pecka. My jsme měli jednu část nákladu teda, no. Malý roury. Vrtná souprava. A... je zabalit. A odevzat ještě jedny roury. Yes. První fáze dokončena. Tak já moc krát děkuju, že lajkujete. Hoď tam hnedka like, ať mám nějakou radost. A zase zdar u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.